Hero's Journey, po necelém půl roce, je konečně tady. Asi si říkáte, co je to za stránku, jak funguje a především, co bude obsahovat. Za seriály, no v dnešním úvodním videu o této stránce vám to vše řeknu a já to nebudu otálet a jdeme na to. Hlavní stránka Hero's Journey je po mnoha změnách kompletně hotová, co se týče současného vzhledu. Na stránce můžete najít 7 animovaných seriálů, jako je Miracles, Ghost Force, Amphibia, Gravity Falls, Jak vycvičit draka, včetně The Owl House. Na stránce také budou Miracle speciály a i film, který je právě v kinech. Musím ale předem říct, že na stránce nemáme zatím český dubbing k tomuto filmu. A taky můžete vidět na hlavní stránce i budoucí seriály, které brzy zveřejníme, které vidíte, ale máme v plánu vydat více seriálů. A abych neopomenul to, tak stránka bude obsahovat i slovenskou verzi pro seriály. V plánu máme i vydat i přehrávače, které se přepnou z češtiny na slovenštinu. Dále se přesuneme, jak bude vypadat hlavní stránka seriálu, konkrétně Miracles. Musím podotknout, že všechny stránky budou mít designově stejnou stránku, včetně sekce epizod, tak aby v tom nebyl zmatek. Tak jsme se rozhodli, aby všechny podstránky pro seriály i speciály, aby měly stejný náhled, avšak v daných stránkách seriálů můžete vidět i odpočet, pokud daný seriál nebo speciál bude mít novou epizodu. A v dolní liště, když se blíže podíváte, tak máme i odkazy na naše sociální sítě spojené se stránkou, včetně i uvedení kreditů, kdo na stránce pracoval. Všechny lidi uvedu ještě ke konci videa a dále jde vidět v odkazech, vidět i možnost seznamu seriálu. Tady vidíte, který seriál je třeba upraven nebo hotov a je bez problémů koukatelný. A teď ta hlavní část videa. Jak bude vypadat stránka pro přehrávače? No bude vypadat tak, že jsme si vybrali přehrávač FileMoon, který je současně považován za nejlepší na trhu. Už jen z důvodu tomu, že v nečinnosti videí je nemaže. A za druhé, že obsahuje méně škodlivých reklam. O tom, jak je obejít, se podíváme za chvilku. V přehrávači je taky možnost stáhnutí epizody. A pod přehrávačem jsou buttony na předchozí nebo další epizody. A teď vám tu uvedu, jak obejít reklamy a získat plugin Adblocku zdarma. V popisku videa máte odkazy na mobilní a počítačovou verzi Adblocku. V telefonu postačí si ji stáhnout a přes něj přijít na stránku a nepřerušovaně sledovat. A na počítači si plugin stáhněte do rozlišení. Poté ho zapněte a měl by fungovat skvěle. Ovšem se může stát, že se tam může objevit nějaká reklama, ale nebude to zas takové, jako by to bylo bez Adblocku. Tyto pluginy, jak říkám, jsou zdarma. A teďka vám tu chci představit dva důležité portály. Jedním z nich je náš Instagramový účet, spojený se stránkou. Tam budeme uvádět nové aktualizace, novinky a stránce a mnoho dalšího. A pak je to můj YouTubeový Discord server. Dvě sekce pro stránku, jedna je aktualizace a ta druhá je nahlašování problémů, tak abychom mohli chyby opravovat. A vlastně, kdo stojí za stránkou v prvé řadě, je to Higor. Tento člověk je z Brazílie. Tento člověk nám vytvořil HTML kódy, tak abychom mohli stránku vytvořit. A samozřejmě jsem ty kódy i trošku upravoval, tak ale byla to jen maličkost, se které jsem udělal pak všechny stránky. Pak je tu Dennis Ladyblock. Tento člověk, který na Instagramu také provozuje informace o nových epizodách, napsal názvy epizod, vytváření stránek epizod, včetně jejich náhledů. A pak je tu Lexikon draků, který hlavně působí tady na YouTube a vytváří taky obsah speciálně pro lore draků. Takže pokud byste se chtěli podívat z něco, co tvoří, tak určitě doporučuji. Odkaz na něj a na další portály spojené se stránkou máte v popisku videa. A to by bylo vlastně vše v tomhletom videu. Já jsem tak moc rád, že jste dokoukali až sem a my se uvidíme v dalším videu.